Ahoj, vítejte u nového videa. Konečně se mě podařilo tuhle tu místnost dodělat, aby vypadala nějak normálně. Jestli víte, jestli jste chodili na moje streamy, tak to nebylo vymalovaný, nebyl dodělaný strop, nebyla podlaha, ale už to konečně mám. Takže si myslím, že nastal čas udělat nějaký pořádný upgrade a moji starou sestavu, kterou tady mám, tak povyměňovat. Co tady dneska mám? Dneska tady máme hodně věcí. Mám tady samozřejmě důležitý počítač, o kterém si povíme za chviličku. A nejdřív si ještě ukážeme, co tady ještě máme. Tady za mnou tak máme držák monitoru. Všechno si postupně rozbalíme. Je to držák na 3 monitory, abych si mohl pěkně hejbat s monitorama, jak potřebuju, a nemusel být limitovaný jenom držákama, nebo spíš nožičkama. Tady máme Windowsy, nějaké kabely, zbytek od základní desky, protože jsem si nechával počítač sestavit z mých komponentů, ale to si pojďme za chvíli. Tahle je pěkná věcička, Stream Deck. Bych nemusel furt bojovat s telefonem, protože tady jsou hodně tlustý zdi a propojení se něm přes Wi-Fi, takže to bylo dost složitý, takže tenhle Stream Deck, na ten se taky podíváme potom. Na druhé straně tam ty dvě velké krabice vzadu, to je nový počítačový stůl s podsvícením. Ty krabice mě přijde docela malý, tak jsem si nevěděl, co to bude, až to složím, protože podle fotky to vypadalo hodně dobře ten stůl, ale uvidíme. Tady máme nový pořádný monitor Asus TUF Gaming. Jo, to bude jiný hraníčko. Jo, se těším. A tady máme nějaký studiový světla. Ještě mi tady teda v této výbavě chybí mikrofon a nová klávesnice s myší, protože myš mě rozkousal náš králík, takže je taková opravovaná, takže to ještě mám objednaný, ale ještě to nedorazilo, takže to na video nebude, ale to už není jasné důležitý. Důležitý je to, co je hlavně tady. Tak dáme si stranu Stream Deck, ten teďka zatím nepoužívám. Počítač už jsem se rozdělával z krabice, že jsem koukal, jestli není nějak poškozený, nebo no, vlastně jsem velký zvědavý, že jo. A hlavně z té krabice se blbě vytahuje, protože krabici, tam jsou ty molitany a všelaký blbosti a nechtěl jsem tady s tím bojovat. Takže jsem to vytáhl, jenom jsem to přikryl, aby byl schovaný. Není to teda vzhledově nějaký extra nabušený jakoby dělo, prostě standard, ale už jde o to, co je v něm. Tak, máme venku taky nepořádka. Kejsa je teda Beakweed Base 500DX Flow. Ale víš, mě nás taky zajímalo, co je uvnitř, jo? Ale myslím si, že je to hodně pěkná kejsa. Takový, myslím, že docela slušný základ. Tady nahoře to má odjímatelný prchový filtr na magnet. Nahoře jsou větráky. Celý proužek je podsvícený. Dají si mít RGBčka, takže se to dá přizpůsobit. Jinak ve mně jsem ještě nechal, ale on docela těžký. Ty komponenty, co v tom jsou, tak to není. Taková lehká mašina, co mám vedle. Je teda tlustší, je stejně vysoký, jako co mám, ten HAL 3000 Pro Gamers, co jsem měl v loni, vlastně letos ještě. Ale je širší, je takový vlastně jako já, že jo. No, každopádně, odšroubujeme krytku, aby jsme sundali vidíčka a podívali se, co se vlastně nachází uvnitř. S tím, že si ještě musíme sundat folii. Jsem rád, že nám ji nesundali, že nám ji tam nechali. Tak. Jo. Jo, pěkně se to přilepilo. Krása. Gol. Tak. Sudáme tady to tvrzené sklo, který má vždycky strach, aby ho nerozbil. Z druhé strany folie není, já dám teda zatím takhle stranou. A to nás mi nelíbí, já dám radši sem. Už vidíme, jak bude upatlený, protože... No, tam. Tak, mrkneme se dovnitř. Mají tam takhle pěkně takhle folie s tím, s pěnou. Takže se grafika ne. Já jsem se teda proto jel sám, protože nedůvěřuji našim dopravcům a nevěřím, že by s tím nedělali nějaký kraviny, takže jsem se proto zajel sám.
A tady je v celý svý kráse, pak se ještě na ní podíváme zblízka. Každopádně si povíme něco o tom počítači, co to je zač a co v něm je. Nechával jsem si ten počítač sestavit, protože nedůvěřuji si úplně, že bych dokázal všechny komponenty zapojit a ten cable management, aby to prostě vypadalo dobře a fungovalo to. Takže jako komponenty, co jsou v počítači, to jsem si vybíral sám. Byly to dlouhý týdny lustrování internetu, čtení recenzí a ještě nebylo to jednoduchý. Ani oni to se mnou neměli jednoduchý, protože jsem několikrát musel volat a pozměňovat svoji objednávku. Nebylo to jednoduché ani s nima, co si budem. Nebudu říkat s kým, protože nemám s nima žádnou spolupráci, všechno se platilo ze svýho, ale byly to těžké časy. Povíme si, co je to. Já si to mám papír, protože si to nepamatuju přes, nebo to pamatuju, ale nechci říct nějaký údaj špatně. Takže Keisu, to jsme si řekli, to je Liquid, která má osazený větráky, dva z vrchu, jeden zádu. Měli teda původně jsou ze předu, ale tady je vodník, takže jsou namontovaný z vrchu. Máme tam operační paměti od Kingstonu 32 GB, DDR5 6000 MHz 36 CL Fury Beast Black Expo dvakrát, takže dohromady 64 GB. Myslím si, že máme dostatečnou rezervu na to, aby jsme mohli mít otevřený aspoň dvě záložky Google Chrome a neměli jsme s tím nějaký problém. Jinak to Expo, to jsem se dozvěděl, že něco jakoby, co měl Intel, ten XLT, nebo myslím, že to jmenuje, co nejsem jistý, ale každopádně je to dělaný, že to je vyladěný s procesorama AMD. A tady ta 32 GB 6000 MHz CL36 vím na tom procesoru, který tam mám osazený, ty by měly fungovat ze všech nejlíp podle nějakých těch testů. Uvidíme v praxi. Já se mám tu počítačovou skříň, montáž, grafická karta. To je to asi nejdůležitější. A možná i nejdražší. No možná určitě. Je tam RTX 4070 Titan Photonics GS 12 GB. Někdo se může říkat, proč jsi tam nekoupil 4090 nebo 4080, když už stavíš takový počítač. Ale je to úplně jednoduchý. 4080 je krásná, super, pecka, chtěl bych jí, ale přijde mě na to, jak bych to řekl, na to, kolik má výkonu, tak má o to větší cenu. Myslím si, že ta cena tomu výkonu je neúměrná, že ta karta je strašně předražená na můj vkus. No a 4090, tak to je takový můj osobní sen, samozřejmě bych si to musel pořídit elektrárnu, takhle ona tolik jakoby nežere, jako na, oni píšou, když není v plnohodnotné zátěži, tak, nebo i když je v plnohodnotné zátěži, tak docela jakoby je obstojná, ale kdo má přes 40 tisíc, že jo? Já třeba ne, takže jsem zvolil tady do 40 Titána, která si myslím, že bohatě na stream a na QHDčko, na 2K bude úplně bohatě stačit. 4Kčko stejně nemám plánu hrát, ani k tomu nemám monitor, to jsem monitor je 2Kčkový, takže to asi aktuálně postrácí smysl. S tím, že veškeré komponenty, které v tom mám, tak jsou na nové platformě AM5, takže není problém ještě do budoucna upgradeovat. To bych asi problém úplně neviděl. A myslím si, že je ta 470 Titan, že úplně bohatě splní to, co potřebuje. Dále tam máme SSD disk Samsung 980 Pro 2TB. Jelikož já jsem takový ten typ člověka, který si rád uklízí v počítači, takže 2TB. Myslím si, že nebudu bohatě stačit. Chladič disku. Kecám. Chladič disku ne vlastně. Ten byl vlastně na té základní desce, takže chladič disku, ten jsem nepoužil, který jsem si k tomu koupil, takže ten se točí od druhého počítače. Počítačový zdroj MSA, MSI, MPG, A850G, PCI 5. Je to nový druh zdroje ATX 3.0. To znamená, že tenhle zdroj už si bude tu elektriku trošku víc regulovat a posílat do těch komponentů, jak chtějí. Takže i kdybych tam narval tu 4090 a blbě docvakl ten konektor, tak se nestane to, že mě to schoří.
Každopádně už tady není ta hnusná chobotnice, už tady je prostě přímo káblíček ze zdroje, tady je pecka. Jsem rád, že jsem to stihl koupit, nebo že v době, kdy jsem to skládal, že už ty zdroje byly skladem, takže paráda. Základní deska je Asus ROG Strix B650EF Gaming Wi-Fi. Já jsem mrknul tady na krabici, zbytek, jsou v tom nějaký zbylý kabeláže, nějaký úchytky a blbosti, které nepotřebujeme. Štvrně teda, že mě nenechali krabici od grafiky. Jsem měl si zrovna napsat, že chci krabici od grafiky a od procáku. Jo, bohužel mě ji vyhodili, jde chrání okrát tuhle od základní desky. Základní deska je takový zlatý střed. Není to žádná špička, není to žádná low budget, ale myslím, že to stačí. Vodní chlazení je NZXT, to je název, Kraken X73. Myslím si, že tohle z toho chlazení by ten procesor, co tam je, mělo úplně na pohodičku s přehledem chladit. A teď vlastně na poslední věc, která v tom je, a tak jedna z těch důležitých a dražších, tak tam je procesor od AMD Ryzen 7950X. Jo, je to dělo. Chtěl jsem původně tam dát 3Dčko, ale za prvý se mě nechtělo čekat, protože AMDčko to nějak podcenilo, takže nejsou skladem samozřejmě, že jo, takže já jsem měl v košíku a po měsíci čekání jsem řekl, už já jsem to vykašlat, stejně ten výkon asi tolik už nevyužiju toho 3Dčka, tak to 3Dčko prostě oželím, vůbec nic se neděje, já jsem si, že tato 7950X je dostatečně výkonná a že i když tam do toho časem loupnu třeba i kdyby tu 4080, která třeba možná zlevní časem, až si to někdo z Nvidia uvědomí, že to je zbytečný přestřel, tak si myslím, že to bude OK. Tohle si myslím, že by bylo z toho počítače všechno. Když jsem na něco zapomněl, tak se již tak zeptejte v komentářích. Ale je to mazlíček, co si bude povídat. Já si myslím, že ty streamy na tom pojedou krásně. Rozděláme teďka. Počítač jsme viděli. Máme kabel, máme celé USB-Cčko. Tu mám na propojení zlatý USB-Cčko, 3-metrový. To mám na propojení toho GoPro s počítačem. HDMI Premium. Dáme stranu, to nemusíme rozvolovat, to je jasný. Windows 11 Home na flashce. Můžeme si ukázat ten stream deck asi klidně i. Tak já ho zkusím rozdělat jednou rukou. Dobrý, tak. Takhle máme. Má nějaký asi kabeláž. Ano. Kabeláž. Pozlacený. USB-C. Z USB. A Stream Deck. To je jaká protiskluzovatá folie, se to z toho strhne. A můžeme pak ovládat z pohodlí náš stream. Jo, teď to z toho vypadlo, že to je v rámečku. Tady máme takhle holou destičku, kam se pak zapojí USB-C. O to je všechno, víc v té krabičce není. Tak, dál se můžeme podívat na držák monitoru. Je to tak těžký jako král. No. Mám speciální nožík. Asi všechno, nic se nepotřeba rozdělávat. Železo. Jistě. To tady bude zase nepořádku. Zase budu týden uklízet krabice. Ejo. OK. To vypadá dobře, no. Jo.
To rameno je docela těžký samou o sobě. Vlastně to unese, no, ale aby mě ten stůl neudělal takhle. Tak ten stůl je taky pitelný, ale tohle je hodně těžký teda, co si bude. Jako je tam toho opravdu hodně. Jasně, to jsou klipsy na monitory, ramena. Tady máme co? Aha. USBčka. To bude. Aha. To je dobrý. To se hodí. Jsem ani nevěděl, že tam je. Každopádně tohle si složíme až potom. Protože poněvadž to bude asi lepší skládat, až bude hotový stůl. Ale vidíte, je tam těch komponentů hodně, takže se na to podíváme potom. Jako další tady máme tento monitor. Já tady mám dva Samsungy, 60 Hz, ale ty budu využívat hlavně na programy. A hlavní herní, tak si necháme tady ten Asus TUF Gaming. Je to 27-palcový monitor. Akorát teď si nepamatuju přesně ty specifikace, takže se asi někde podíváme. A co se tam i dozvíme. A tady na druhé straně mám informace. Je to teda QHD monitor 2560x1440, 170 Hz obnovací frekvence, RGB 1 milisekunda, Nvidia G-Sync HDR, Game Visual, HDMI 3 roky záruka, a takový ty standardní věci. Důležitý je, že to je QHD monitor 170 Hz. To je paráda. Tak se ani zrovna mrkneme, jak vypadá uvnitř. Možná. Rozdělávat nebudu. Je manuálek, napájecí káblík, jasně, napájení samotný, šroubečky, prostě co? Každopádně to zjistíme. A další věc, kterou nebudeme potřebovat. Stojina k nožičkám. Cable management. Mají pěkně na cable management, to je dobrý. Ty Samsungy nemá, tak ty Samsungy jsou klasický kancelářský otvory. A HDMI DisplayPort. Ne HDMI, ale DisplayPort. Jako je škoda, že to je klasické, že není třeba pozlacený, ale já mám pocit, že jsem si pozlacený kupoval. Nechci kecat, nevadí. Tak. Krasavec. Mám, že bude rozbitej. Já to dívám hroznou smůlu a všechno, ale to se mi nic nedaří. Ale je tam dost molitanu, polystyrenu a vypadá to, že by to mohlo být OK. Postavíme. Tak. Přináme ty otvorné samolepky, které nám doufám neudělají žádný stopy na tom. Yeah. Je to krasavec. Moc vám toho asi neřekne, ale můžeme si hodit porovnání, jak to vypadá na proti aktuálnímu monitoru. No tady trošku nepořádek, ale jako rozdíl to je docela slušný. To bude krása.
vítejte v mém novém studiu. Konečně jsem to mohl dokončit, tohle video. Byly s tím starosti. Vám to nepřijde, protože to vidíte vlastně hnedka, ale tohle video dokončuju po měsíci a půl. Hrozný. A mělo to jediný prostý důvod. Na počítači byla závada, nefungovalo osvětlení chlazení, takže jsem to dával na reklamaci, kde to skoro měsíc bylo, s tím, že řekli, že to bylo blbým SATA kabelem, což mě nepřijde, protože SATA kabely jsem měl dva, měnil jsem je, ale budiš, budu jim věřit, teďka už je to spravený a tohle, jak vidíte, tak tohle bude naše nový doupě, kde budeme tvořit nový content. Doufám, že se těšíte, tak jako se těším já. A konečně to budeme moct spustit. Já doufám, že se vám video líbilo. Já už popravdě něco v tom videu bylo všecko, jak to probíhalo, protože teďka se budu pouštět do stříhání po měsíci a půl. Tak to jdu zpracovat, ať to brzo máte k zlídnutí a budu se těšit u streamu. Zatím, čauko.